Marku, určitě se dá říct, že nemáme za sebou úplně nepovedený zápas, přesto nemáme žádný bod. Čím to? Ano, myslím, že dneska jsme odehráli celkem dobrý zápas. Nevím, ono to je ťažko hodnotit. Ty body fakt jsme potřebovali body, dneska chceli jsme. Bylo vidět, myslím si, že chtěli zápas, že každý se snažil, hráli jsme naplno. Škoda toho závěru. Zdá se, že vlastně, nebo respektive nepohledám ani to, že jsme se hodně tlačili do brány. Vlastně ten tvůj gól padl tak, že Marek Černošek to napál před bránu, kde našel tebe. A ty jsi vlastně nepřemýšlel a propálil si golmana. Ťažko se to hodnotí. Tam to bylo ze stavu 2-1, když jsme vedli. Myslím, že na půl cesty do brány, nevím, párkrát se tam odrazilo, to už vyzeralo, to je jasný gól. Nevím, to nás mohlo uklidit, naopak jsme dostali hned gól na 2-2. Škoda, no. Myslím, že dneska jsme fakt na tě body mali. V tom utkání došlo k takovému kurióznímu momentu, kdy vlastně jakoby výtisk hitoval Marka Dragouna, teda Michala Dragouna, a vlastně vyskyl s ním plexisklo, hráči vlastně, vy jste potom všichni zašli do kabiny. Co se dělali o tu dobu, kdy se nehrálo? No, nevím, normálně, jak by byla přestávka, každý čakal. Jsme v začátku mysleli, že to bude spojená s rolbou, že se začne vlastně až druhá třetina spojená s těmi 7 minutami. Potom nám povedali, že jdeme tu dohrát. To je normální přestávka, to nás nějak nerozhodilo z toho zápasu.